Před zrakem se rozdírala širá rovina, blízký úval a nad ním pálava. Tady zeměvrtci jednou otevřou zemi, tady bude nasypána hráz. Takhle to dá se dá. Pozdravuji. Mě v životě nerybej hajzle. Ani nerybej mě vůbec. Oči mi novinám. My sem jezdíme už 20 let. Dneska bude krásné západ slunka. Na celý tady mám přijez. Kapřík. Já jsem King! Teď nevím, co bude, no. Život je jen náhoda. Teď to tady zavřou, co z toho zbyde popel. Jednou si dole, jednou nahoře. Kdyby jsme jí to tady zvelebili a dali dohromady a bez nás by tady bylo hovno a jenom bordel a nic. Já se s tím místem nikdy nerozloučím. Od jara tam zas budu. Tak jak skončí tady to pobřeží, tak skončí všechno. My jsme skromní a to buduje ta společnost čím dál víc. To víš, Věruška už sem jezdit nebude. Nám nevadí, že prší a sedíme tady, ale bude ti ta ženská sedět ve stanu tady celý den. Tam vyrůstá od malička a já tam umřu. Víceméně je to populační krize. Nemůže to skončit prostě nějakým slušným srovnáním a harmonií. A to tam všecko, co se otvírá přede mnou, se promění ve vodní hladinu v Jihomoravské moře. Vládní vozidlo, ne? Malej divý tady.